Když vidím v kalendáři 8. květen, vzpomenu si na vyprávění své babičky o druhé světové válce. Ty hrůzy, které líčila, si stejně nedovedu pořádně představit. Dědeček Zedník byl nasazený na výrobu zbraní do Kuřimi a pokud chtěl rodinu vidět, musel šlápnout do pedálu a ujet 45 km a stejně tak naspátek. Babička zůstala s dvěma dětmi a malým hospodářstvím sama. V důsledku rozšíření vojenského prostoru u Vyškova došlo k vystěhování mnoha obcí Drahanské vrchoviny. Lidé opouštěli své příbytky s nadějí, že se zase vrátí, ale než válka skončila, někteří zemřeli, jiní zahynuli při bombardování nebo byli zastřeleni. Část vystěhovalců, když viděla svůj domov v troskách, nevrátila se vůbec. Mí prarodiče měli štěstí, dáli se nazvat stav, ve kterém dům našli. Rozbitá okna, vytrhané podlahy, černé zdi od přímého ohně, který si němečtí vojáci rozdělávali v místnosti, aby se trochu zahřáli. Z vyprávění jsem se dozvěděla, že i když byla 8. května podepsaná bezpodmínečná kapitulace Německa, druhá světová válka úplně neskončila. Němci se mstili hlavně na bezbraném obyvatelstvu, nechávali vybuchnout miny, samopaly házeli do potoků, zkrátka pálili za sebou mosty, jak se dalo. Západní část Evropy slavila konec druhé světové války 8. května a Sovětský svaz o den později. Víte proč? Rozkol způsobila hodina podpisu 23 hodin a 1 minuta, což odpovídá první minutě 9. května času moskevského. Naši politici několik let měnili datum i název tohoto svátku, což pro budoucnost si myslím není tak podstatné. Důležité je, aby si všechny generace napříč Evropou připomněly zbytečné krveprolití a nedopustili, aby došlo k dalšímu válečnému konfliktu, který by při použití moderních zbraní vyústil v celosvětovou katastrofu.